Ahoj všichni, vítám vás u dalšího cestovatelského vlogu, který opět navazuje na ten předchozí. A my jsme teďka vyrazili z Okanagan Valley. Po cestě jsme se stavovali na oběd v Kelovně, v bistru Naked Cafe, myslím, že se to tak jmenovalo. Já jsem si dávala nějakou směs s rejží a se sejtanem křupavým, Ondra si dával sejtanový burger, obojí bylo vynikající. No a teďka už pokračujeme na naší cestě a my se přesouváme na lokalitu už blíž zpátky k Albertě, budeme blízko Národního parku Yoho, budeme konkrétně v městečku Golden, to by měl být takovej Banff britský Kolumbie, tak jsem na to docela zvědavá, těším se moc, tam budeme celý týden, takže tenhle ten vlog bude primárně z týdle lokality. Větší půlce, matematicky řečeno. A jsme v městečku Revelstoke a koukali jsme, že tady jsou i nějaký kavárny a jelikož už jsou 4 hodiny, tak jsme si říkali, že je nejvyšší čas si to kavčo opravdu dát, takže jsem tady jednu vybrala na Happy Cow, kde by měly mít i nějaké jako dobrutky, tak se tam jedem zastavit, občerstvit, protáhnout, pokouknout to tady. Tak je to neuvěřitelný, ale už zase vyjíždíme do hor, takových těch opravdických albertiáckých. Sice je to ještě písíčko, ale už hranice s Albertou a prostě ty Rockies, to je nádhera. Máme tu úterý, takže časovej skok o jeden den. My jsme včera už se jenom ubytovali, dojeli si na nákup a padli jsme. Ale jak vidíte, tak dneska zase se vám hlásím z auta. Máme celodenní cestovní akci, protože jedeme do Calgary vyzvednout moji kamarádku Růženku, která za náma přiletí a bude tu s náma na dovče. Hrozně se na ní těším, bude to fakt jako sranda. A my teďka vlastně jedeme z Goldenu do toho Calgary, takže přejíždíme celý ty Rockies a ta jízda, ta je neskutečná. Už jenom jako přejet celý ty hory je zážitek sám o sobě. Dáváme si pauzu na oběd a místo, kde jsme schválně, jestli to poznáte, protože jste to v mých vlozích mohli vydávat docela často, nápovědy jsou Randall Mountain, Svištíci a co ještě? A Cascade. A Cascade Mountain, ano. Takže ano, jsme u Banffu, jsme u Cascade Ponds a tady jsme vždycky chodívali na brančíky, tak jsme si to jako neodpustili a říkali jsme si, že si sem zajedeme na oběd takhle po cestě. A je to tu pořád stejně krásný. Jenom o trochu větší zima, i když my jsme tu taky docela zažili kosmu. K svačině máme takovou cestovní tutovku. To jsou sendviče, nějakou zeleninku. V Banffu jsme se ještě stavili na rychlý espresso a teďka už pádíme do Calgary na letiště pro Růženku. Máme Růženku! Jedeme, jsme na cestě zpátky, teďka projíždíme přes Kenmore, byli jsme na burgerech, který jsme snědli tak rychle, že už je nemáme, takže máme jenom už pozůstatek kolu. Ale měla bys říct, že to je lightka, ne? Ta jejich šílená... Ne, ta pendreková hrozná, co jsme měli minule. No. No a každopádně teď se chceme stavovat ještě u Banffu, u Vermilion Lakes. To je taková topovka, takže tam to bude na pauzičku úplně ideální. Blížíme se zpátky na ubytování a máme to i takhle s eskortou. Jedeme tady stavbou, takže to je docela adrenalin. Hlásím se vám další den, máme středu. Už jsme tady plná parta. A vyrazili jsme dneska k Emerald Lake a koukejte zase na tu barvu. To je úplně luxusní. Takže tohle jezero chceme obejít dokola a pak vyjít ještě takovou jako túru nahoru, blíž k ledovci a s výhledem do údolí a takhle. No ale vtipný je, že dneska v noci nasněžilo na vrcholcích hor. Tak uvidíme, jaký tam bude počásko, no.
Jdeme takovou pěknou lesní cestičkou a výhledy teda po cestě jsou úplně neskuteční. Jak jsme říkali, to by šlo. Je 15. září a tady oficiálně asi začala zima, protože prostě sněží. Takže my jdeme v kapucách, ale zatím zima není zas tak strašná. Každopádně dorazili jsme na místo, na dnešní cíl trasy, takže si tady někdy rozbijeme tábor a dáme si obídek. Našli jsme tady vhodný kámen, tak co máme dneska k obědu? Dneska pozor, je to inovace. Pečené brambory, zelenina, tofu. Plný hody. Plný hody, přesně. Drží to nějak? A výhled teda je takovejhle. Akorát pořád je zatažena, doufáme, že se to ještě roztrhá. Nakonec se počasí umoudřilo a vysvětlo nám i sluníčko. My jsme teda už skoro na konci té trasy, ale jsem ráda, že to vidíme i takhle jako úplně krásně osvícený. To tu fakt jako luxusní. Už jsme zpátky u auta, nakonec to bylo nějakých 13 km s 300 metrama převýšení, něco takovýhleho. A já jsem teda měla incident ke konci, to tak je vždycky, když se vracíte, že jo? Tak jsem hodila docela slušného tygra a jako legíny trochu utrpěly, no. Ale tak, co už. Přežila jsem to, tak dobrý. Po cestě na ubytování jsme ještě zastavili na místě, kde se jmenuje Natural Bridge, jakože přírodní most. A pak je tady takhle jako z kamení ta řeka přehrazená a to je zase teda pohled. Jsme zpátky na ubytování a děláme si večeři a dneska to je jako hodně stylovej kotel, protože chcem to dát dneska k večeři a zítra to mít na oběd na túru a zároveň jsme tři, takže bych řekla, že tohle, už se tam krouhá pepř, že tohle je historický jako okamžik velikosti porcí, který vytváříme. Takže pozor, máme takovouhle směs a la risotto, ale je to fakt jako v míse obrovský. Ona toho růženka hrozně sní totiž. Růženka souhlasí. Růženka souhlasí. Jako, to ti vrátím. To je mi jasný, no to s tím jsem do toho šla. Takže tam máme basmati rejži, takovej mix jako různobarevnej, žampiony orestovaný, cibulku, fazole, hrášek, co tam ještě, oliváč, lahůdkový droždí, sůl, pepř, česnek, sojovka. Dobré ráno, my tady máme čtvrtek a s ním snídaně. Dneska je to ovesná kaše s rozmačkaným banánem a proteinem a kešumlíkem. Na vrchu jsou lněný semínka, na pánvičce rozehřátý lesní ovoce a mandličky. Takže dobrůdka. Před túrou úplně ideální start. Jsme na výchozím bodě dnešní túry a teda měli jsme v plánu zkusit, já už mám rukavice, jak si můžete všimnout, co je to docela dost kosa, ale měli jsme v plánu jít k jednomu jezeru, ale tam se musí snad půl roku dopředu rezervovat autobus, který jako k němu jezdí 11 kiláků a tam pak začíná hike a nějak se to i losuje a nevím co, samozřejmě všechno plný, tak jsme říkali, že to riskneme, jestli budou mít volno nebo ne, neměli, ale měli jsme dost dobrý plán B, kde jsme teď, začínáme u vodopádu, který se jmenuje Takakau Falls a jsou to druhý největší v Kanadě, nebo nejvyšší, mají asi 380 metrů a jsou fakt luxusní a vodník pak půjdeme ještě hike tady po těch osedlech hor, jmenuje se to Iceland Trail. Sledujte to, to je něco teda. Thank you.
Vystoupali jsme na úplně překrásný místo, můžete vidět hory za mnou. Tady fakt jako my vždycky fotíme, pojedeme 10 metrů a je tam zase nový výhled a znova fotíme, takže nám to trvá docela dlouho dneska ta cesta, ale snad to všechno stihneme projít. Nicméně už je čas na oběd, je 2:30, takže máme zase v podstatě to samé co včera, přesně to osvědčilo, tofu, zeleninu, pečený brambory. Tak co? Tohle je teda místo. Nemám slov. Jo, dobrý. Trochu se bojím. Hlásím se vám z auta, my už jedeme zpátky domů. Dnešní hike byl úplně skvělej. Ale byl to docela výšlap, fakt to byla makačka, celkově jsme ušli 19 kiláků s 800 metrama převýšení, takže úplně jako žádný béčko, jo, fakt jako skvělý, ale asi jeden z nejlepších hajků, co jsme tu zažili. Ale jako shodli jsme se, že ono to těžko soudit, protože každá ta túra je úplně krásná, takže vždycky máte pocit, že jste zrovna na tý nejlepší a tohle byl zase ten případ. No a teďka teda už jedeme zpátky na úbytko, chceme se cestou zastavit pro Orea sušenky, že jsme si říkali, těšíme se na to celý den, že si prostě večer, až se vrátíme vymrzlí, uděláme čaj a k tomu si dáme Orea sušenky. Už jsme po večeři, dávali jsme si ze včerejška tu rejži, co jsme měli, a k tomu jsme si dali ještě červenou řepu. A teďka přichází okamžik, na který jsme se těšili celý den, Orea sušenky. Čajík, ale pozor, tohle je nějaká edice, že by na to měl být javorový list. Tak kdo udělá unboxing? Jdem na to? No. Ty jo, ale to je dobrá zásoba. Tak ukaž, je tam ten list. Ukáte. Musí být. Ačkat, Oreo. Zrada. Halo? Podvod, ukáž. Zrada. Proč tam není ten list? A ty klamavá ho máš? Klamavá reklama. To je ale trapný. Cože, jenom nějaký blbý nápisy? Klamavá reklama. No tak. A tady je, počkej, tady je. Tady je malý lísteček, jako prťavej. No ale to není vůbec to, co je na obrázku. No tak je to jako vždycky. I v Kanadě to funguje stejně. Hmm. A třeba tam budou schovaný. Ty no, máš jiné, já mám go? Tak uvidíme, no. Každý jiný. Každopádně dobrý to určitě bude. Loterii vyhrála Růženka má list, takže to nebyla kampaň. Zjistili jsme, že tam jsou 4 různé varianty. Někdo tam píšou 4 designy a jedna z toho je ten list. Takže dobrý. My už tady máme pátek a já jsem si říkala, že se vám přihlásím s obědem, protože dopoledne jsme měli takový jako klídeček a nic jako zvláštního jsme nepodnikali, ale teďka jsme si teda uvařili a jdu vám ukázat, co máme. Máme tady takhle těstovinky, je to jenom jako vobič směs, vorstovaná cibulka, žampiony, cizrna a pak rajčatová omáčka, těstoviny a navrchu sýr. Už sedíme v autě a vyrážíme tady do nejbližšího městečka Golden. Chceme se tam dojít na kafíčko, protože předchozí 2 dny jsme vůbec nikde takhle nebyli, takže to musíme dohnat. A pak se chceme projít po okolí kolem jezera a přes takový jakoby most pěkný, zastřešený, který by snad měl být nejdelší toho druhu v Kanadě. Tak se moc těšíme.
zpátky. Nakonec to nebyla úplně krátká procházka, bylo to asi 10,5 kilometru a navíc jsme viděli medvěda, to bylo úplně neskutečný. A je to přesně takový, že ty zvířata pak vidíte na místě, kde je vůbec nečekáte, protože my si vždycky říkáme, že jdeme po nějaký cestičce, že tady je to úplně jako medvědí cesta, tady nějaký musí být a není tam ani noha. A pak jdeme prostě po asfaltce a tam najednou medvěd. Fakt jako bomba. No a my teďka už jsme zpátky na ubytku, cestou jsme se stavili pro velmi zajímavý nákup. Máme klobásky, chleba, kyselý okurky a pivo. Teda to pivo asi nevypijem všechno, ale tak jako tady to prodává jenom po větších paklech. A budeme si tohleto dělat teda na večeři. No a já se chci s váma rozloučit, protože nechci, aby to video bylo úplně celovečerák, takže zase ten Golden takhle rozložím do dvou vlogů. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte mi nechat nějaký komentář a uvidíme se zase příště. Ahoj!